Zvýšení poplatků České televize. Plaťte všichni více, my za vás budeme bojovat proti dezinformacím. Kdo bude v televizi určovat, co je pravda? Totalitní bič nad nepohodlné. Nemravná a nebezpečná novela. Jak dlouho si to necháme líbit? 4.10.2024 protiproud. Lukáš Burget si všímá snahy vládní koalice prosadit zvýšení poplatků za televizní a rozhlasové vysílání a snahy Pirátů přilepit k novele nezbytný cenzorský dovětek o boji proti takzvaným dezinformacím. Schvalování nové výše a rozsahu poplatků za Českou televizi v sobě nese i sladkou tečku za pirátským angažmá ve vládě. Boj proti dezinformacím. Až dosud byl první hlavní úkol veřejnoprávní televize vymezen následovně. Poskytování objektivních, ověřených, ve svém celku vyvážených, všestranných informací pro svobodné vytváření názorů. Piráti jako největší zastánci cenzury. Pravda, co se týče té objektivity, vyváženosti a všestranosti, vypadá realita ČT jako špatná parodie na toto poslání veřejnoprávních médií. Nicméně ani to Pirátům nestačilo. Do novely zákona o veřejnoprávních médiích si prosadili rozšíření onoho úkolu o jednu nevinnou větičku. A přispívání k postupu proti dezinformacím při respektování svobody slova. Velmi se za to byl zejména nezapomenutelný bývalý vrchní pirát Bartoš. Teprve nyní to tedy začne být opravdu zajímavé. Kdo bude definovat pojem dezinformace pro účel nového úkolu toho, čemu se říká média veřejné služby? Ačkoliv ta média evidentně slouží jen úzkému výseku politických a společenských názorů. Kdo v České televizi a rozhlase v reálném čase rozpozná, zda je daná informace pravdivá, nepravdivá, zda se jedná o dezinformaci a jak rozliší dezinformaci od neúmyslné mylné zprávy zvané misinformace. Troufají si ta média tvrdit, že vše, co dnes vysílají, je svatá a stoprocentně prokazatelná pravda? A jak ten postup proti dezinformacím bude tedy vypadat? A jak přitom bude zachována svoboda slova? Kdo bude v ČT určovat, co je dezinformace? To vše je totiž definováno vágně nebo vůbec. Postupovat proti dezinformacím při respektování svobody slova je prakticky nemožné. Svoboda slova totiž obsahuje i právo šířit mylné nebo dokonce úmyslně lživé tvrzení, není-li to sdělení nezákonné. Právě svobodná diskuze pak umožňuje prokazatelnými informacemi a věčnými argumenty lež a lháře odhalit. Z podstaty věci se ovšem takové poznání dostavuje až po ukončení děje, často se zpožděním velmi bolestným. Kdokoliv podává nějakou informaci o dění, jehož není očitým svědkem, riskuje, že podá misinformaci, nebo dokonce dezinformaci. Zvláště druh Homo sapiens je navíc obdařen schopností podvodů, úskoků, lží a fabulací, bez počtů a způsobů. A také ty oči a další smysly se mohou mýlit. Jedinec může být přesvědčen, že informuje pravdivě o tom, co vidí, ale skutečnost se ukáže být jiná. Vážně může být nijak právně zakotveno, aby kdokoliv byl nucen ony skutečnosti s matematickou přesností a v reálném čase, jde tu například o reportéra z místa děje, rozpoznat. Jakákoliv sdělená informace v sobě prostě obsahuje interpretaci a je zarámována ostatními skutečnostmi, z níž mnohé mohou být ještě dlouho poté nebo dokonce navždy ukryty. Totalitní bič na nepohodlné. Pro sdělení jakékoliv informace zkrátka neplatí zdánlivě jednoznačná matematická jistota 1 plus 1 rovná se 2. Nejsou-li okolnosti takové, že jde zrovna o matematický úkol pro prvňáka. Někdy jednotkou myslíme nějaký celek a podobně.
Třeba když jedna divize bojovala proti druhé divizi, kolik měla která vojáků? I pro tak triviální situaci, jako je zdánlivě jednoznačný a nejjednodušší možné matematické přirovnání, se najde spousta ale, jestli podobně. Postačující podmínka pro sdělení obecné informace v tomto smyslu zkrátka neexistuje. Nejen z praktického, třeba matematického, ale i z filozofického a společenského hlediska je zkrátka existence sdělené lži nutná, jinak bychom nebyli schopni nejen rozpoznat pravdu, ale ani definovat, co pravda v dané věci je. Pokud bude někomu umožněno, aby na základě svého výkladu reality nebo pouhého pocitu, sympatií či antipatií postupoval proti dezinformacím, rozumějme. V prvé řadě tohoto postupu prostě provedu cenzuru, dezinformace. Pak je z principu svobody slova vytvořen kastát a totalitní bič na nepohodlné. Nemravná a nebezpečná novela o České televizi. Víme všichni, kam ten boj proti dezinformacím vede na různých sociálních sítích, diskuzích či blogových platformách. Zřizovatel zkrátka vytvoří taková pravidla, aby bylo možno publikovat jen to, co mu nevadí a smaže cokoliv, co se mu nehodí. Přitom se odkazuje na ta svá pravidla, která jsou opět buď definována vágně, například za spam, je pokládáno cokoliv nevhodného za neověřený zdroj, je pokládán jakýkoliv zdroj, který uvádí nepodlná fakta a podobně. Nebo je s odkazem na jakési hodnoty a jakousi morálku rovnou řečeno, že si zřizovatel vyhrazuje právo smazat či odmítnout publikovat cokoliv, co nechce a basta. Toto je tedy nové nebezpečí, která novela zákona nese a uvidíme, v jaké podobě nakonec bude schválena. Zatím to vypadá, že půjde přinejmenším o novou daň pro všechny domácnosti. I ty, které nemají televizi a rádio a na svém mobilu či počítači by si u nich ČT nikdo nepustil ani za trest. Měli bychom se však všichni zabývat v prvé řadě jinou věcí. K čemu je vůbec zastaralé médium typu televize a rozhlasu nutno povinně platit z našich daní? Ať je signál České televize zakódován a ať si ho pak platí, kdo chce. Ostatně pak tak blíže pojmu koncesionář, když se prý jedná o koncesionářské poplatky. Už vůbec pojem koncese přece znamená nějaké výlučné právo, nejčastěji k provozování nějaké ekonomické činnosti. Česká televize by měla být jen úřední deskou. Pokud tedy včas nepřepnu program, když na komerční tele začnou reklamy, platím tedy za koncesi ke sledování oné televize svým utrpením u reklam. Jsem tedy automaticky koncesionářem té komerční televize? Modernímu státu zkrátka stačí ostatní komunikační platformy a k tomu na nejvýš jeden televizní a rozhlasový kanál a stálý tým, který na něm bude publikovat něco jako úřední desku státu. Ten tým bude též připraven občany informovat v případě povodní, voleb, války nebo příletu mimozemšťanů. K ničemu jinému nikdo veřejnoprávní médium nepotřebuje a taková služba by stála nepatrný zlomek nákladů na Českou televizi a mohla by být placena ze státního rozpočtu, tedy z již současných, ne nějakých nových a vyšších daní.